vítám vás u dalšího videa ze Smitu a máme tady teda třetí video z patche na sezónu 8 a máme tady teda God Balance, takže prostě změny u bohů a jdeme teda se do toho pustit. První je Janus, což je vlastně první bůh, nebo to byl nejnovější přidaný bůh, když já jsem začínal hrát Smita, což bylo v roce 2014 a to už je vážně 7 let, já už 7 let hraju Smita. To je neuvěřitelný. Tak, portál. Hráči, kteří propadávají Janusovým portálem, můžou být damagenutí, než dopadnou. Předtím byli untargetable. A když projdete Janusovým portálem, tak to dá jináčí zvuk, než dělá Blink Relic. To je spíš takový jenom efekt, abyste nebyli zmatený, ale tohle je dost velký buff, protože předtím jste museli perfektně načasovat propadnutí portálem, abyste ho pak trefili tou jeho dvojkou. Teďka to můžete načasovat trošku blbějc, takže je to víc noob friendly. Mně to úplně nepomůže, protože já se většinou trefil úplně v pohodě. Tak, tohle je taky buff jako svině, protože předtím jste mohlo se stát, že vlastně ten Unstable Vortex tam má mezery. Jak letí ty dvě kuličky, tak v těch mezerách to nepřátelé netrefilo. Teď už jim to dá damage taky, protože tam jakoby mezi nima letí paprsek elektřiny, který dává damage nepřátelům. A pořád můžu dostat double hit, pokud jsou trefený tam, kde se ty orby setkávají. No a tato abilita může nyní dát maximálně 75% života, maximálně 75% maximálních HP k cíle. Takže tohle je prostě udělaný, že ať máte kolik power chcete, tak tímhle nemůžete dát tíkáčko. Ach jo. Asi jim to přišlo moc broken, ta ultina, když jste ji trefili a smazali jste někoho přes celou mapu. A audio teda je trošičku víc slyšitelný během toho, co ta ultina letí. Ale tohleto je prostě takový. I když na druhou stranu myslím si, že se to dá nějak jako upravit. No. Můžete mít Soul Reaver, takže dáte ještě procentuální damage a když k tomu budete mít ještě něco, tak podle mě můžete toho nepřítele zabít. Ale nevím, je to možná, že... Jo, takže Bakasurara a Poseidon má snížený movement speed z těch jejich pasivních věcí. Protože movement speed. Bojí se všichni. Ale jo, je to asi fair, protože na druhou stranu tady ty typci mají movement speed for free, no. Již jako zase je to jejich pasivka, jo, jiný postavy mají trošičku pasivku někde jinde. Nějakou lepší. I u Poseidona mi to zrovna nevadí, protože já stejně nikdy nejsem schopný tu pasivku u něj nastakovat na ten movement speed, protože furt castím ability a tam mu to samozřejmě ubírá. Tak, basic atakování bohů teďka dává 2 staky. To je docela pěkný. Jo, ono mu to vlastně, on má 4 staky, aby ta jeho basic ability pak dala, aby ta abilita vlastně dala bonusový damage overtime, tak teďka vlastně když to trefíte boha, tak máte vlastně 2 staky. To je pěkný. Tak, Vicious Barrage, tady zvýšili attack speed, ale hlavně v early gameu. V late gameu to zůstane stejný a snížili mana cost. Tak, a u Chirona dává pasivka power postavám, který jsou healnutý. Takže ten, kdo dostává heal, tak má během toho 5 physical power plus 1 za level, anebo 10 magical power plus 2 za level. Ok, docela zajímavý. Chronos má vlastně zvýšený attack speed za level, jakoby defaultně, a zvýšený magical power scaling na stop time. To je docela cool. Danzaburo
To jsem vlastně ještě nenatočil, to bych taky měl. Ale už jsem za něj hrál a musím uznat, že je docela dobrý. Opravdu, hrál jsem za něj jednu hru Joustu a vydrtil jsem je docela solidně, no. Takže asi řekl bych, že nějaký ten nerf se vyplatí. Vůbec jsem nesledoval jeho pasivku, když nad tím teďka přemýšlím. Ale snížili bonus power z jeho pasivky. A u jedničky mu snížili base damage. A ještě vlastně, ale zase snížili ten damage z těch subsequent hitů. Jo, že vlastně předtím, když jste trefili někoho dalším hitem, tak dostal o 20% menší damage. Teďka dostane jenom o 15% menší damage. To si myslím, že asi je fajn. Physical power scaling na jedničce u Fenrira. A když dáte dvojku, tak dostanete dvě runy na pasivku. Wow, to jsou dobrý buffy. A AoE damage, jo, jako plošný damage, místo 50% z toho damage do toho hlavního cíle dává 60% damage. To je pěkný. Fenrir dostal docela dobrý buffy. Snížený cooldown na Eagle Eye, OK. Tady zrušili nebo fixnuli problém, kdy Hashiman mohl vystřelit další ability. Jo, a zrušil ultimátku dřív, než bylo jakoby očekávaný. Nevím, jak tohle je přesně myšlený, ale je to asi jedno. Tady zvýšili damage, jak defaultní, tak vlastně scaling na dvojce u Herkulese. Je fakt, že tam moc velký damage nedává, takže tam to není až takový problém. Tohle je pěkný. Pasivka, nebo není to úplně pasivka, ale basica taky od Izanami. Tak čím víc má attack speed, tak tím rychleji ty projektily lítají. Což by mělo jakoby být, aby vlastně se, aby se ty kosy její vracely, než hodí z té samé ruky další, protože je to trošku divný, že hodí kosu a ta se nevrátí a už ji hodí znova. Takže jo, to je docela cool. A samozřejmě je to buff, že jo, v tu chvíli, protože to letí rychlejc. A nevím, jestli je to teda myšlený jenom na ty projektily, který jakoby hodí do, jako ty, co se vrací zpátky, nebo i když letí dopředu. Frostbolt má snížený scaling, to chápu, protože ta krafina dává neuvěřitelný damage na to, že má krátký cooldown. A Radiate snížili čas mezi tykama. Wow. A snížili damage teda. Jasně. Ale furt je to buff. On to vykástí rychlejc. No to není úplně dobrý. Neža. Upravili vlastně healing, že se nehealuje za procenta HP, ale healuje se za nějaký heal plus 10% physical power zas tak. 10% physical power za stack. A kolik těch stacků vlastně má? To má docela dost, ne? To se může healout za 100% physical power, nebo ještě víc. To není špatný, i když ono to není tolik vlastně, že jo? To je heal za stovku. Nebo za 200. Ale špatný to taky není, to jako... OK, Armillarysash už nemůže krytnout. To je docela škoda. Ale na druhou stranu zvýšili base damage. A tady to asi má končit, že jo, jo. A docela vodost a ještě zvýšili scaling. Což je vlastně dobře, protože jakoby teďka bude dávat větší damage po každý a nemusíte prostě, není to tolik založený na tom krytu, no. Zvýšili Beats Window. Jo, takže máte víc času, během kterého můžete zmáčknout Beatsy, aby vás ta ultimátka jakoby nevzala do vzduchu. A potom, co dopadlete,
tak máte protekce za toho nežu. Asi předpokládám, že ne za ten cíl, který on veme. No, dál tady máme teda snížený cooldown na Percussive Storm u Raijina. Snížený cooldown u Raijua a zvýšený scaling u Thundercrashe. OK, může být zajímavý. Raijin je takovej, že... No. On má damage tam, nevím, jestli je to úplně opravdu potřeba. Jo, že mohu vystřelit ostatní ability. Já už asi vím, jak je to myšlení, že prostě během té ultimátky šlo prostě máčknout jinou abilitu a ta ultimátka skončila. A možná třeba rychleji, že se ani nepřehrála ta animačka, že prostě najednou ráma spadlo na zem a vykástila další abilitu, takže možná, že to šlo i takhle využít, to nevím. Zvýšili attack speed na pasivce, což je fajn, to si myslím, že oni to nerfovali, tak teďka to buffují zpátky. A zvýšili vlastně damage ze 35% na 40% u toho Stellar Burstu. Tady je to asi myšleno scaling, předpokládám. 100%. Tak a co jsou teďka plány na sezónu 8? Takže budou tady nějaký bohové. V patchi 8.2 bude Tiamat, pak bude Gilgamesh a pak bude vlastně každý dva patche bude další bůh. Což samozřejmě předpokládám, že bude jeden patch za měsíc, takže prostě dostaneme 6 bohů do toho roka a dva z nich budou babylonský. Jo. Proč ne? Budou tu nějaký revorky a jsou vlastně, takhle budou po pořadě. Prvně Persefona. Jde o to, že prostě bude mít trošičku upravenou funkčnost těch abilit, protože jakoby je tam hodně frustrace, když člověk hraje proti ní, protože ono má ty kytky všude, teď do nich střelí, ono vás to sežere zaživa, je to prostě takový, no je to prostě unikátní, ale je to moc unikátní. Takže zkrátka udělej to tak, že snížej její jakoby účinnost v hrách profesionálů, ale zase by měla být o něco líp použitelná v normálních hrách. Což si myslím, že je dobrý tah, protože nevím, jestli je OP v těch profesionálních zápasech, ale na druhou stranu vemte si, kolik profesionálních zápasů se hraje a kolik obyčejných lidí hraje tu hru. Jako, tam je docela brutální rozdíl, jo, jestli je to nějakých pár stovek, kdo ví, jestli, nebo pár milionů. Takže jako, tam je to potom asi znát. Tak, Bastet, trošku se jim nepovedl ten původní rework, takže má sice velký počet vinů, jo, velký procento vinů v Conquestu, ale hráči jakoby si připadají, že není prostě tak dobrá. Takže jí dají novou pasivku a novou ultimátku, která bude připadat opravdu jako pravá ultimátní abilita. A ještě další dva bohové. Takže tak, no. Takže víc bohů dostanou vlastně reworky, který změní jednu abilitu kompletně, nebo udělají velký jakoby změny v celkově v tom kitu abilitovým. A nejsou zatím připravený, aby je přímo vyjmenovali, ale něco takového bude. A už vlastně začali na nich pracovat. A těší se na to, až je budou moc otestovat. Pak jsou tu item reworky, který vlastně budou v tomhle pořadí. Mail of Renewal, to je prostě takový ten item, který vám vlastně healuje manu a hápka, když někoho zabijete. Ten item byl chvíli, za začátku byl prostě špatný, nikdo ho vlastně moc nepikoval. Pak ho buffnuli a byl hodně silný, bral si ho jakoby docela dost lidí. A pak ho myslím, že hodili zhruba do takového stavu, v kterém je teďka a je pikovaný opravdu zase jako docela málo. Někdy jo, ale není to tolik. No a to samý Stone of Fall. To je vlastně item, který vám nějak redukuje ten damage, který dostanete. No, tady vlastně píšou, že teďka tohle jsou jejich hlavní priorita, protože tyhle itemy jsou jako dost nepopulární a chtějí je prostě udělat z nich víc
více zajímavý, jako aby byly jako více zajímavá možnost pro tanky bohy. Což je docela pěkný. Partikly. No. Aha. Takže tady mají pak další úkol, což je vlastně některé partikly vytvářený itemama. Jakoby moc narušují vizi prostě a všechno. Takže je chtějí udělat tak, aby přenášeli jenom opravdu důležité informace a nebylo to zbytečně přeplácané. Jo, aby to nemělo haldu prostě různých efektů všude, což si myslím, že je fajn. To je takový docela dobrý nápad. Jo, ne, že se okolo vás budou točit tři spirály, že máte tady nějaký cooldown reduction nebo něco, ale prostě, že třeba budete mít nějaký světýlko nebo něco, jo. Takže tak. A pak samozřejmě další itemy můžou být reworknutý, ale to se uvidí. Pak tady budou Gotre modely. První z nich je sobek. Hodně bohů, jakoby, o hodně bozích se mluví, že by měli dostat remodel. Takže tak nějak se koukli na to, koho hráči chtějí remodelovat nejvíc. A teda rozhodnuli. A sobek v tomhle tom vyhrává, takže sobkův remodel už má koncept a dokonce začali s 3D modelem a tady ten remodel bude v seasonu 8. Já vám ho tady ukážu, takhle nějak vypadá. No a musím uznat, že se mi docela líbí, takže se na něj těším. Sobek je vlastně moje oblíbená postava, možná jedna z nejoblíbenějších, takže jsem opravdu rád. A ještě jeden další bůh. Zatím teda nemají konkrétně vybráno, ale dojde k tomu. A pak jsou tu skiny pro bohy, který vlastně nedostávají dost často skiny. A tady některý už jsou jakoby začatý, takže se 100% stanou tyhle ty skiny. A pak jsou tu plánovaný, který ještě nezačali, ale nejspíš je udělají. I když Kerberus jako mi přijde, že třeba skiny dostal, Baron Samedi asi jo, tam ten by mohl dostat další. Kuzenbo asi taky, Serket určitě, Erlangshen, tam každý skin na něj je fajn. Kali si myslím, že tolik nepotřebuje, Vamana jo, Zonkuj jednoznačně, ten už nedostal skin, bůh jak dlouho, mám takový pocit. A Tod, jo, taky by to šlo. A Chronos by mohl a Sylvanus taky. Takže jo, to je docela fajn. A další eventy a módy. Takže Conquest mapa bude mít vlastně 3 další updaty během sezóny 8, OK. A ještě jednu mapu budou reworkovat. Já jsem něco slyšel o tom, že by měli jakoby dávat Siege a Clash dohromady. A byl by z toho mod jménem Slash. Což nevím, co je úplně nějak extra. Co tam bude extra zajímavého na tom, ale uvidíme no. Doufám, že to neskurvej, protože oba dva ty módy mám docela rád. A ještě tady budou teda dva crossover eventy, což znamená něco jako... Jo, jasný, něco jako Avatar a Teenage Mutant Ninja Turtles. Takže něco takovýhleho. Jako jsou ty Želvy Ninja a Avatar, tak nějaký takovýhle skiny budou zase z něčeho, což zní docela cool. Quality of Life. Tyjo, tohle je fakt dlouhý patch note. Něco s klanama budou trošičku se snažit vrátit zpátky v druhé fázi. A trošičku reworknou UIčko, jasný. A tady jsou ještě balance změny po PTS testování. Takže Deadstall má zvýšený cost. A snížili hápka vlastně z 1% na 0,75. Doufám, že toho nebude moc. Ty vole, ono toho je docela hodně furt ještě. Ach jo. Ach jo, ach jo. Tak, tady teda snížili physical power, snížili magical power. Snížili damage over time ze 20 na 16. A jungle damage je vlastně zvýšený. Z 2,5 na 3. OK. Tady snížili base attack speed.
protože to je asi docela hodně, 20%. Snížili pasivní bonus z 15% na 12%. Tady bonus basic attack damage byl zvýšený do těch jungle monster, což je fajn. Tohle to nedává MP5, ok, whatever. Aha, text říká, že to dává physical critical strike chance. Což je logický, můžou si to koupit mageové a prostě pak by byli naštvaní, že jim to ten crit chance nedává. A tady snížili physical power scaling z 10% na 5, takže to asi healuje dost. Tady teda něco fixnuli. Janus. Aha. Takže změny, které byly plánované pro portál, nebudou live v patchi 8.1, protože to dělá problémy, když to Janus použije na sebe. Aha, ono asi taky jde damageovat, než dopadle, což nechcete, že jo. To má být, aby se vyhnul damage. Ale budou se koukat na to, aby to změnili a musí upravit programování. Jasný, to chápu. Jo, takže Jormungandrovi basic ataky nebudou triggerovat žádný item efekty, ani starter item efekty a jejich upgradey. Protože předtím mu to povolili, aby triggeroval blessingy, ale bylo to jenom proto, že jejich efekty byly limitovaný a teďka by tady měl u těch starter itemů by měl hodně věcí, které by byly dost rozbitý. Pak jsou tady bugfixy, takže to bych asi úplně neřešil. A ještě přidali haldu různých dekorací do conquestu a nějaký věci upravili. Jo, jasně, největší slow z itemů prostě se aplikuje a nestakujou se. Jasný, alternative timeline. Jo, alternate timeline, když to prodáte a koupíte, tak můžete resetnout cooldown. Což je technicky, je to prostě technicky konzistentní s Magi's Blessing, ale vzhledem k tomu, že to má extrémní cooldown a efekt, tak to pravděpodobně budou muset předělat. A budou to prostě probírat v 8.2. Nějaký další věci, které budou fixovat. Hápka škorpionů, balance starter itemů, jo, nějaký adjust, nějaký prostě změny pravidel a vizuálních elementů nových objektivů, kolize a spectator verze té mapy, kde je míň stromů a snížená výška určitých objektů. OK. A viewer pass, což je sakra co. Jo, to je něco na ten Twitch drop a podobně. Viewer pointy. Agni skin bundle neopustí store. Valkyrie Bride bude replacenutý něčím. Thor bude replacenutý. A jo, budou tady střídat zase skiny za 75 tisíc těch viewer pointů a ostatní změny v shopu budou ukázané na updateu 8.2. A Artemis a Raijin budou zatím zůstávat, ale potom budou replacenutý novejma 200 tisícovýma skinama. Tak a to by bylo teda tak nějak všechno, takže teďka přejdem na... Ještě ukážu ty kosmetické itemy a potom v posledním videu teda ukážu skiny. Tudíž pro tohle video je to všechno, když tak dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa.
they can't handle us, an enemy has been slain. They can't handle us. So much for laying low.